Úvodem bych představila sama sebe. Já jsem tady za Ligu lidských práv jako právnička. Liga se zabývá tím, že pomocí práva pomáhá lidem dosáhnout spravedlnosti, a to mimo jiné v oblasti zdravotnictví. A dále bych tady představila moje kolegyně, ne z Ligy, ale nezávislé expertky, Jarmilu Hnilicovou a Markétu Pavlíkovou, které mají svoje projekty, svoje weby, které zprostředkovávají ženám srozumitelným způsobem informace o výzkumech porodnictví a o tom, co je to kvalitní péče při porodu. Tak můžeme jít dál. Tak, teď je tady vlastně otázka, k čemu vlastně potřebujeme informace o statistikách při porodu, když na první pohled není co řešit. Přece kvalita péče by měla být všude stejná, a když se žena dostaví do porodnice, tak v každé porodnici pracují vzdělaní zdravotníci a ta péče by se měla poskytovat podle toho zdravotního stavu ženy. Takže co tady vlastně řešíme? Tak tuto otázku si necháme nakonec k zodpovězení. Tak tady je jeden graf z toho jednoho webu, který se jmenuje Jak se kde rodí CZ. Jehož autorkou je právě Jarmila Hnilicová. Tady tento graf ukazuje poranění žen při vaginálním porodu a ty jednotlivé sloupce jsou jednotlivé porodnice v České republice. Bude asi zajímavé podívat se úplně na ten levý sloupec a na ten pravý. Ta zelená barva, ta znamená, že jde o procento žen, které nemají po porodu žádné zranění. A ty ostatní barvy jsou nějaké způsoby poranění, přičemž ta červená je nástřih hráze. Takže když se podívám na ten levý sloupec, tak méně než 10% žen odchází z porodnice bez zranění a naopak u té porodnice, která je úplně napravo, tak je to vlastně naopak a asi více než 80% žen vychází z této porodnice bez zranění. Takže další. Podobný takový graf je i na webu biostatistička.cz, což je web Markéty Pavlíkové, a tady se zase porovnává to, jestli žena byla šitá po vaginálním porodu, což to šití znamená, že měla nějaké zranění. Takže opět, ta zelená barva znamená, že žena šitá nebyla. Můžeme jít dál. Vlastně z těchto dvou grafů vyplývá, že péče v různých porodnicích je různá. A je velmi různá i ta pravděpodobnost, jestli žena odejde zdravá a bez poranění. Problém je ten, že tyto statistiky v konkrétních porodnicích státní orgány nechtějí poskytovat. Chtějí poskytovat pouze anonymní data, takže se dozvíte celkově, jak jsou na tom různé porodnice, ale nedozvíte se konkrétní porodnici. Proto Jarmila podala žádost o informaci k Ústavu zdravotnických informací a statistiky, bylo to na začátku roku 2015, a chtěla tady tyto údaje za rok 2013 za každou konkrétní porodnici. Mimo jiné třeba počet nástřihů hráze. Už je to asi rok a tyto informace jsme nedostali a jak tady zmiňoval pán, který prezentoval ten CERMAT, tak zhruba tak to probíhalo, to správní řízení o poskytnutí informace. Když půjdeme dál, tak oficiální důvody odmítnutí je, že žadatelka není oprávněným subjektem a nemocnice nejsou povinnými subjekty a nedali souhlas. Neoficiální důvod je ten, který nám byl sdělen, že kdyby informace byly poskytnuty, vedlo by to k falšování statistik ze strany nemocnic. Máme. Takže proč teda je důležité vědět, bylo to ta otázka na začátku, je rozdíl mezi tím, jestli odejdete z porodnice se zraněním s pravděpodobností 10 nebo 90%, a vzhledem k tomu, že je tady hodně pánů, tak bych na vás apelovala, abyste si představili, že vám někdo nastřihne varlata buď s 10% pravděpodobností nebo s 90%. A poslední tedy... Děkuji vám za pozornost a ještě bych vás teda ještě závěrem odkázala na ty weby biostatistička.cz a jak se kde rodí CZ, kde se můžete dozvědět bližší informace, proč jsou tato data důležitá
A ještě jsem chtěla závěrem říct, že je důležité nejen to dozvědět se ty data, o které jsme žádali, ale i apelovat na stát, aby začal sbírat i další data o porodech, které se dosud nezbírají. Například dochází v porodnicích běžně k tlačení ženám na břicho při porodu, což je nebezpečná praktika a u nás se stále používá a nikde se to nezaznamenává. Takže ještě jednou děkuju.